On je lakomý. Nezapomenete, drahý, v Miláně na svou věrnou manželku. A ona nešťastná. Já se uskrovní, co jsem si vás vzala. Upřednostňuje koně. Já budu potřebovat koně. I za cenu. Vy máte nejkrásnějšího arabského koně, jakého jsem v životě viděl. Že ztratí. Věnuji vám ho darem za čtvrt hodiny důvěrného rozhovoru s vaší chodí. Svoji manželku. Tolik toužím slyšet váš hlas. Hry lásky šálivé. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.